Dobrý den, vítám vás po určité době zase tady zpátky, abychom si dneska pověděli něco o druhém typu kulových zrcadel, a to o zrcadle vypuklém. Vy znáte dva typy kulových zrcadel, duté a vypuklé. U dutého zrcadla víte, že světelné paprsky odráží ta vnitřní část kulové plochy, u vypuklého to bude ta vnější část kulové plochy. Duté zrcadlo máte zmáknuté, víte, jaké vlastnosti od něj můžete čekat a že vlastnosti jsou závislé na tom, kam umístíte předmět. Tady u vypuklého zrcadla je to výrazně jednodušší, protože je jenom jedna jediná varianta. Takže začneme grafickým řešením. Začneme optickou osou. A víte, že někam zapíchnete kružítko, abyste obsali kulovou plochu. To, kam jste zapíchli kružítko, je střed křivosti, který se značí velkým písmenem C. Tam, kde nám zrcadlo protne tuto optickou osu, je vrchol zrcadla. Vzdálenost mezi vrcholem zrcadla a středem křivosti je poloměr křivosti, tak jak znáte. Ve středu této úsečky leží bod, který značíme velké F, a víte, že je to ohnisko. Jeho vzdálenost od vrcholu je ohnisková vzdálenost, stejně jako u dutého zrcadla. Teď kamkoliv před zrcadlo umístíme předmět. Zase použijeme úsečku výšky Y. Budeme zobrazovat tento předmět pomocí dvou významných paprsků. Jako u dutého zrcadla, z koncového bodu vedeme první paprsek rovnoběžku s optickou osou. O ní víte, že se odráží do ohniska. Ohnisko máme tady, ale paprsky se odráží na té vnější kulové ploše. Takže za to zrcadlo se nám ten paprsek šíří čárkovaně a ten skutečný odraz nastává tady. Je to prodloužení. Takže to je první paprsek. Druhý paprsek, který vždycky volíme, je ten, který prochází středem optické soustavy. Takže z koncového bodu do středu. A zase za to zrcadlo kreslíme paprsek čárkovaně. Tam, kde se nám ty dva paprsky protly, je koncový bod obrazu Y s čárkou. Když se na ten obrázek podíváte, tak z toho grafického řešení jsme schopni určit vlastnosti tohoto obrazu. Viditelně je menší, takže první vlastnost je zmenšený. Je orientován od optické osy na stejnou stranu, takže je přímý. A protože paprsky po průchodu optickou soustavou tvoří rozbíhavý svazek, tak je neskutečný. Takže to je určení vlastností pomocí grafického řešení. Jdeme na druhý způsob řešení, a to je početní. Početní řešení potřebujeme se tady připomenout zobrazovací rovnici. Vy víte, že zobrazovací rovnice nám dává do vzájemného vztahu tři vzdálenosti. Předmětovou, to je vzdálenost předmětu a vrcholu zrcadla. Obrazovou vzdálenost, to je od vrcholu k obrazu, a ohniskovou nebo poloměr křivosti. Ta rovnice vypadala vám už známým vztahem součet převrácených hodnot předmětové a obrazové vzdálenosti je
roven převrácené ohniskové vzdálenosti. V tenhle ten okamžik je třeba připomenout znaménkovou konvenci. Znaménková konvence je dohoda ohledně znamének. Vy víte, že všechny vzdálenosti před zrcadlem jsou kladné, všechny vzdálenosti za zrcadlem jsou záporné. Takže kdykoliv budete mít zadání, vypuklé zrcadlo má poloměr křivosti tolik a tolik centimetrů, tak vždycky sami automaticky musíte dát znaménko mínus, stejně tak poloměr křivosti. Takže duté zrcadlo s poloměrem křivosti 20 cm, sami mínus 20 cm. Nezapomenout na to. Tak. Takže zobrazovací rovnice nejčastěji slouží k tomu, aby nám vyšlo A s čárkou, tedy obrazová vzdálenost. U vypuklého zrcadla je jedna jediná možnost, a to, že obrazová vzdálenost vám musí být záporná. To, že vám vyjde obrazová vzdálenost záporná, znamená, že ten obraz bude za zrcadlem. A víte, že když vám vyjde A s čárkou záporné, že je obraz neskutečný a že je přímý. Poslední vlastnost, kterou umíte početně určit, je velikost. K tomu slouží příčné zvětšení, buď poměr velikosti obrazu a velikosti předmětu, nebo záporně vzatý poměr obrazové a předmětové vzdálenosti, anebo mínus před zlomkem a s čárkou mínus f lomeno f. Jenom připomínám, ta mínus jsou před zlomkem. Opravdu si je pište před zlomkovou čáru. U vypuklého zrcadla vám vždycky příčné zvětšení vyjde kladné, protože předmět a obraz jsou orientovány na stejnou stranu. Takže vždycky kladné. A vzhledem k tomu, že ten obraz je vždycky zmenšený, tak bude menší než jedna. Takže to je početní a grafické řešení vypuklého zrcadla. Teď si smažu tabuli, abychom si ukázali dva příklady. Takže tabule čistá a jdem na první příklad. Já budu současně si vypisovat veličiny. Máme vypuklé zrcadlo s ohniskovou vzdáleností 20 cm. Takže ohnisková vzdálenost minus 20 cm. 30 cm před zrcadlem je předmět. Takže předmětová vzdálenost 30 cm. Určete polohu a vlastnosti obrazu početně a graficky. Takže začneme optickou osou. Vypuklé zrcadlo. Střed křivosti. Ohnisko, vrchol. Tohleto by mělo být 20 cm, takže předmět dáme do vzdálenosti, která bude větší, aby to odpovídalo těm 30 cm. Z koncového bodu povedeme dva paprsky. První paprsek rovnoběžný s optickou osou se odráží do ohniska. Druhý paprsek jde do středu křivosti. Tam, kde se nám paprsky protly, je koncový bod obrazu Y s čárkou. Takže u grafického řešení vlastnosti jsou vidět, připomenu, zmenšený, přímý a neskutečný.
Jdeme na početní způsob. Takže zobrazovací rovnice. A máme určit A s čárkou. Takže vyjádříme A s čárkou. 1 lomeno F minus 1 lomeno A. Znamenkovou konvenci už jsme použili tady v tom zadání, takže už jenom můžeme dosadit. Minus 20 minus 1 třicetina. Sčítáme, nebo respektive odčítáme zlomky, takže společný jmenovatel bude 60 minus 3 minus 2, takže minus 5 šedesátin a převrácená hodnota minus 65, takže minus 12 cm. Je A s čárkou. A s čárkou vyšlo záporné, takže obraz je neskutečný a přímý. Ještě Z. Minus zlomek A s čárkou lomeno A, takže dosadíme. Nezapomeneme na minus před zlomkem. A s čárkou bylo minus 12, předmětová vzdálenost 30. Takže minus minus nám dá plus, pokrátíme 6, takže vyjdou 2/5. Takže vidíme pro kontrolu. Z nám vyšlo kladné a menší než 1. Takže shrnuto, oběma způsoby jsme si doložili stejné vlastnosti. Zmenšený, neskutečný a přímý. Takže to je první příklad a ještě jeden na využití těchto informací. Takže vypuklé zrcadlo má poloměr křivosti 30 cm. Je to poloměr křivosti, takže R. Je to vypuklé zrcadlo, takže minus 30 cm. Kam umístíte předmět, aby vznikl obraz třikrát zmenšený? Má-li obraz být třikrát zmenšený, tak si potřebujeme správně zvolit Z. Třikrát zmenšený znamená, že je třetinový, takže máme číselnou hodnotu, která je menší než 1 a u vypuklého zrcadla víme, že Z musí být kladné. Takže Z bude plus 1/3. Ještě poloměr křivosti není ta veličina, kterou bychom potřebovali, takže raději ohnisková vzdálenost, víte, že je poloviční, vzhledem k poloměru, takže minus 15 cm. Máme všechno, co potřebujeme a už jenom dopočteme. K výpočtu použijeme ten posledně uvedený vzoreček, minus A s čárkou minus F lomeno F. Pozor, připomínám, minus před zlomkovou čarou. Dosadíme, 1/3 se rovná minus zlomek A s čárkou minus minus 15 lomeno minus 15. Když se na to podíváte, minus a minus vám dá plus, minus a minus vám dá plus. Takže já to ještě asi pro vás přepíšu. 1/3 se rovná zlomek A s čárkou plus 15 lomeno 15. 15 × 1/3 je 5, se rovná A s čárkou plus 15. Takže A s čárkou nám vyjde minus
10 cm. Jenom kontrola u vypuklého zrcadla a s čárkou musí být vždycky záporná. Minus 10 je v pořádku, takže máme. No a zbývá dopočítat předmětovou vzdálenost. Takže Z se rovná minus A s čárkou lomeno A, dosadíme a spočteme. Takže 1/3 se rovná minus 10 lomeno A. Zase minus nám dá plus a vidíte, že A vyjde 30 cm. Už jsme tady. Takže 30 cm, už ten výsledek je jakž takž vidět. Takže tímhletím jsme si ukázali, jak se nechá s vypuklým zrcadlem počítat. Takže to je pro dnešek všechno. Děkuji vám za pozornost a příště budeme pokračovat příklady.